do vyjádření současných zástupců ministerstev, institucí a odborníků je zřejmé, že řada požadavků petentů je již vyřešená a dvou se řeší. Takže následuje návrh na usnesení, ale já bych se nejdříve zeptala, jestli mám komentovat všech těch institutů. Za mě nikoliv, pane senátor, všichni členové výboru, to znamená, že poměrně obsahy materiálu, ale mě počíme vypracovat, takže... Takže kolegyně Koudová, ještě něco k té petici, nikoliv tak požádám paní senátor Povítkovou, aby načetla na usnesení. 39. usnesení z 8. schůze konané 2. června 2021 k petici Voda je život, senátní tisk číslo 279. Návrh usnesení Senátu parlamentu České republiky. Senát parlamentu České republiky za prvé bere na vědomí petici číslo 4/20 obsaženou v senátním tisku číslo 279. Za druhé konstatuje, že petice číslo 4/20 Voda je život je nedůvodná.